vám neřeknu, kam jedu, protože vám to říct nechci. Uvidíte to sami. Je to takový trošku speciál. A doufám, že se vám to bude líbit dnešní výlet, no. Ej, bahínko, jak ať sebou nemrdnem zbytečně, dobrý. Máte pravdu, je to tak. Já jsem to schválně tajel, kam jedem. Jeden z důvodů byl to, že jedeme nelegálně trhat třešně. Ha. A to je zakázaný. Jak je to krásně červený. Jdem na to. Tíhle, to jsem zastavil na dobrém místě, protože tady nerostou jenom třešně, tady rostou i tady tyto strašně dobrý plody. Jsem si vzpomínal, jak se to jmenuje. Mám pocit, že moruše. Tak. Tak jak jsem říkal, že dnešní cíl byly třešně, tak jsem si dělal srandu samozřejmě. To jsem tady potkal po cestě a neodolal jsem, ale jdeme se podívat na Bratislavsko-brněnský památník, který stojí u Křepic. Já jsem tam v roce 2021 byl s dronem. Ne, 2022 jsem tam byl s dronem. A v té době to tam byla fakt jako zbořenina, ruina. A teď jsem tam byl nedávno, byl jsem se tam zase podívat, protože to tam jako fakt nádherně, úplně úžasně opravili. A já vám chci dát teďka takový porovnání, udělat video, takový porovnání, jak to tam vypadalo předtím a jak to tam vypadá teď. Takže doufám, že se vám to bude líbit a jdem na to! Krásný výhled na Brno a nejenom na Brno, ale vlastně na celé to okolí tak trošku. Nikdo tady není. Tak si můžete vybrat, zda půjdete doprava nebo doleva. A zdár, čekej, jdu. Já tady tohle místo mám opravdu rád. Z toho důvodu, že kdysi dávno za mlada, jak se říká, tak jsem tady jednak na tomhle místě. Jsme se potili s kapelou Salvatory, tehdy ještě Stalinec. A druhak na tomhle místě, takhle jsem seděl a měl jsem tady rande. No a pak vlastně to tady bylo takový šelijaký rozbitý a nepěkný a všechno možný. Teď, přátelé, já vám řeknu jednu věc. Teď se mi to tady fakt líbí. A myslím si, že takhle jsem to nikdy neviděl hezky. Podívejte se sami.